Ahoj, v novém roce je tu zase Metrobus Express. A co dnes uvidíte? První tramvajovou výluku tohoto roku, zahájení zimní sezóny muzea MHD a výluku vlaku mezi Vršovicemi a Hostivaří. Svět, Česko, Praha i Metrobus vstoupili do nového roku 2019. To znamená pro vás i pro nás mnoho novinek. Tou jednou je, že Metrobus Express bude vycházet častěji. Věříme, že stručné a rychlé zpravodajství z dopravy vás bude zajímat a bavit. Hnedka z kraje nového roku přišla mimořádná událost z Nuslí, kde byl přerušen tramvajový provoz kvůli stržené troleji pod železničním mostem v ulici Křesomyslova. Na svědomí to měl vysoký srbský autobus. Do vyloučeného úseku vyjeli náhradní autobusy X24, ovšem se špatnou orientací na panelech, což některé cestující mátlo. V prvním týdnu, od středy 2. ledna do soboty 5. ledna, došlo kvůli rekonstrukci tramvajové tratě k výluce v Bádeného ulici. Linky 2, 18, 20 a 97 byly vedeny odklonem přes Královský Letohrádek a Pražský hrad. A linka 12 byla vedena z Malostranské na Štrosmajerovo náměstí přes Čechův most. Od 7. ledna do 31. ledna se ŽDC modernizuje trať a stanice ve Vršovicích. Z tohoto důvodu je většina vlaků odkloněna ze stanice Praha-Vysočany na Masarykovo nádraží. Ve směru od Benešova je několik osobních vlaků ukončeno již v Říčanech a zbylé jsou zpravidla vedeny odklonem přes Malešice a Libeň. Dálkových vlaků se omezení netýká. Akorát o víkendech některé vlaky linky R17 zastavují ve stanici Praha-Hostivař. Od 5. ledna do 31. března má každý víkend mezi 9. a 17. hodinou otevřeno muzeum MHD ve Střešovické vozovně. V souvislosti s touto událostí byl o víkendu 5. a 6. ledna vypraven do běžného provozu na linku 2 historický vůz Tatra T1 evidenčního čísla 5002. Tento vůz jezdil jako jediný na lince 2 celý víkend plný. Zájem o podobné akce, tedy ze strany veřejnosti, je. Také se mluví o pravidelném nasazování této historické tramvaje do provozu. Nás by to určitě potěšilo. Náměstek pro dopravu Adam Scheiner prozradil, že v žebříčku priorit tramvajových tratí poskočila hodně dopředu trať z Pražského povstání na Pankrác, případně na Budějovickou. Tato stavba se nabízí, protože se bude brzy opravovat tramvajová trať od Táborské ulice až k vozovně Pankrác. Proto by bylo užitečné udělat rekonstrukci i novou stavbu najednou. Pokud vás zajímá více o této trati, tak se podívejte na samostatné video, které jsme k této trati vydali v rámci adventního kalendáře. A závěrem, protože je teď zima a autobusům se to klouže, tak vám vysvětlíme rozdíl mezi ledovkou a náledím. Ledovka vzniká na površích při mrznoucím dešti a tvoří vrstvu ledu, zatímco náledí vzniká z vody, která se na zemi již nachází, tedy z předchozích srážek nebo stajícího sněhu. To je pro tentokrát vše. Děkujeme, že nás sledujete a za 2 týdny se na vás budeme těšit s dalším vydáním Expressu.